Ahoj. Dneska bych jsem chtěl ještě s tebou něco pozdílet. A to je to, že včera jsem byl v sauně tady vedle a byl jsem na takovým takzvaném mužským setkání, kde bylo dohromady nás tam bylo 10 a procházeli jsme takým rituálem s velmi zajímavými lidmi. A co tam bylo skvělé, bylo to, že jsme se tam povídali o vizi. Téma padlo vize a každý z nás jsme tu vizi nějak rozebrali. Každý z nás jsme řekli svůj úhel pohledu na vizi. A padlo tam spoustu hlubokých myšlenek, že to bylo tak, že vlastně každý, když jeden mluvil, tak nikdo mu do toho neskákal. Byli jsme v sauně, seděli jsme. A když ten jeden člověk mluvil, tak nikdo mu do toho nic neříkal, nikdo to nesoudil, nikdo to ne komentoval nic, jenom prostě úhel pohledu a zamyšlení. A padlo tam spoustu zajímavých myšlenek a uvědomění. A co jsem si uvědomil já, je to, že vážně každý člověk se nachází jenom v určitém levelu, určitém stupni uvědomění, určitém stupni nebo určitým levelu, kde získal nějaké vědomosti, zkušenosti, znalosti a prostě kde prožitky. A vlastně každý z nás jsme stejný. Tím, že vlastně žiju i tolik let v Anglii, tak jsem snad pracoval s každou národností, s každým člověkem z každého státu, dá se říct. A fakticky každý z nás jsme stejný. Ale to, co nás odděluje, jsou ty zkušenosti právě. Co jsme si prošli, co jsme si prožili, kde jsme vyrůstali, co jsme dělali. A to je to, co nás odděluje, to, co nás vytváří. A to je to, kde se člověk může zamyslet vážně, že nemá cenu nikomu nic nutit, někoho přesvědčovat, že každý z nás si odžíváme nějakou tu určitou etapu toho života. A nemá cenu někoho někam tlačit, přesvědčovat, sedět u něho u stolu, s ním u stolu a říkat mu, je to takhle, takhle nebo takhle, ne, nepotřebuješ nic. Každý to vidí jinak. A tohle s tou vědomím včera přišlo a bylo to úplně skvělý. A je dobrý nikomu fakt nic nenutit, protože každý to vidí svýma očima, každý si odžívá to, co si má odžít. A každý jsme v nějakém určitém levelu. A to bylo skvělé. Takže takhle. Tohle to jsem cítil, že s váma chci pozdílet. Třeba někteří i z vás jste ve fázi, kdy jste si něco uvědomili a těm lidem, kteří to ještě nevědí, tak máte třeba chuť jim to nějakým způsobem až vnucovat a ty lidi nejsou na to připraveni, protože oni se nacházejí v levelu, který si zrovna prožívají a jsou tam zase v tom každém určitém levelu, jsou nějaké zkušenosti, nějaké pády, nějaké prožitky. Než ten člověk to přijme, pochopí, a řekne si, OK, tady v tom levelu už nechci být a posune se třeba na vyšší level nebo o level dál. A vlastně nemá cenu někoho přesvědčovat, nutit a říkat mu, je to tak nebo tak, protože ten člověk stejně na to není připravený. Neuslyší na to. Takže nevím, co tak zamyšlení. Mějte se hezky, čau.